Zastupitelstvo města Hradec Králové v souladu se zákonem číslo 128/2000 sbírky uděluje cenu doktora Františka Ulricha magistru artis Václavu Uhlířovi za celoživotní organologickou službu v Královéhradecké diecézi. Pokud na všechny nehrál výpostavu východočeských varhan naprosto všechno. Nenápadný a možná skromný muzikant s pokorou celý život slouží nástroji věčnosti, což uložil i do unikátní výpravné publikace Varhany Královéhradecké diecéze. Varhaník, diecézní organolog a pedagog působí od roku 1970 na kůru kostela Panny Marie v Hradci Králové. Soustavně se věnuje koncertní činnosti, spolupracuje s mnoha orchestry od zdejší filharmonie až po trio Beethoven. Se sbory, jako je například Královéhradecké jitro a solisty, včetně Jiřího Stivína nebo Jaroslava Svěceného. Z jeho četných nahrávek pro Český rozhlas vyniká cyklus českých historických varhan. V diskografii pak pozoruhodné profilové album Česká varhaní tvorba. V letech 1983 až 2019 působil na Pardubické konzervatoři a externě působil i na hudební katedře pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Papež Benedikt XVI. Ho ocenil vyznamenáním pro Ecclesia et Pontifice. Dámy a pánové, magistr umění Václav Uhlíř. Vážený pane primátore, vážení hosté, jsem velice potěšen touto cenou, to jsem opravdu nečekal. Dostal jsem, jak tady bylo řečeno, každá cena potěší. Dostal jsem v životě několik ocenění, letos už to je třetí, ale tato cena je pro mě nejmilejší a moc si ji vážím. Hradec Králové je podle mě nejkrásnější město a je to, jak říkají sportovci, pro mě srdeční záležitost. Chtěl bych vám všem moc poděkovat. Trošku mě zarazilo, že to je za celoživotní dílo. Dovoluji si neskromně sdělit, že bych rád ještě několik let, pokud mi to síly dovolí, šířil slávu Hradce Králové. Děkuji. My vás u toho budeme moc rádi sledovat a děkujeme, dámy a pánové, Václav Uhlíř.